Čau Petře. Čau Lukine. Jsem rád, že jsi dorazil. Čau všichni samozřejmě. Díky za pozvání. Nemáš vůbec zač? Já jsem rád, že jsi mě pozval k vám na severní Moravu. Od nás z jižní Moravy. Cesta sice dlouhá, ale věřím, že stála za to a jsou zvědavý, co na mě dneska vytáhneš. Určitě se vyplatilo, protože máme krásné počasí, podzim hraje barvičkami. No a vyrazili jsme teda na silnici, což je trošku změna, ale každopádně jsou tady perfektní cesty a za náma se nachází jedno vodní dílo, je to Slezská Harta. Ona je vlastně symbolicky přesně pomezí Moravy a Slezska, takže ty jsi to vymyslel velmi dobře, že my se potkáme přesně na téhle pomyslné hranici. Nebude to nic obtížného, tahle trasa má kolem 42 km s převýšením 500 metrů. Je to na klidné tempo. To můžeme vyrazit. Jo, jdeme na to. Super. Čeká nás super den. Tak pojďme. Ještě před Frudentálem jsme si odpočili na přírodní památku Hlávový prout u Meziny, což je bývalý lom, a ten se teď podíváme. No, všiml jsem si, že je tady spousta takových přírodních úkazů, jakože ta vulkanická činnost tady zanechala po sobě na památku toho spoustu a že je tady dokonce naučná stezka po vulkanitech v Nízkém Jeseníku. Takže viděl jsem i podél cesty. A já jsem si nepřehodil. Bude to ještě daleko. Vítej Peťo v Hlávovém lomu u Meziny, což je bývalý lom, kde probíhala těžba. Díky, super. Já jsem si všiml dokonce, že je tady informační cedule. Tak krom toho, že je to přírodní památka, tak jsem se dozvěděl, že je to vlastně čedič z příměsí olivínu a docela mě zaujalo, jak je ten tvar prostě sloupcovitě uspořádaná ta hornina. Nejsem geolog, takže asi nepoužiju úplně správná slova, ale co mě ještě víc zaujalo, je to, že ty sloupce jsou pravidelné šestihrany. Prý výjimečně i pětihrany, ale všechny ty sloupce jsou z pravidla šestihrany. Co ta příroda pro nás kolikrát nachystá, to se můžeme jenom divit a žasnout. Pivovar Hasič. Pěkná. Takže to je zámeček, Bruntalský zámek, jo? Aha. A tam se asi něco dělá. Ty brdě, pěkná. Pěkná. Takže to je Bruntalský zámek, toto? Jo, jo. A on je normálně veřejnosti přístupný, nebo nevíš? Normálně jo, akorát v téhle době... Jasné, tak je to pozavírané, ale normálně je veřejnosti přístupný. Tak Lukine, od přehrady Slezské Harty jsme se přes Bruntál dostali až sem. Kde to jsme vlastně? No, je to nádherné místo, Nová Pláň. Já si pamatuju, ještě v dětství jsme tady s taťkou byli ubytováni v takovém unikátním kostele, který byl přebudovaný na ubytné zařízení. To jsem si všiml. Takže to by člověk ani neřekl, že tam se dá ubytovat. A tady, ta Nová Pláň, to jsem si všiml, že asi je začátek Slezské Harty, ne? Je to tak? Dá se to považovat za začátek, je tady záliv, za mnou vidíte jachty, je to oblíbené místo pro vodáky, kteří tady mají svoje loďky, a přitéká tady řeka Moravice. To je vlastně ta hlavní řeka, která zásobuje Slezskou Hartu, ještě tady nějaký Černý potok, co já jsem si dočetl, a zase
na konci Slezské Harty zase ta Moravice vlastně za přehradou pokračuje. Přesně tak. Je. Jinak o té Slezské Hartě, já jsem si to samozřejmě nastudoval, nebo aspoň jsem si trošku přečetl, když Lukin řekl, ať přijedu a že mi to tady ukáže, tak jsem se dozvěděl, že vlastně Slezská Harta byla postavena během 10 let. Stavila se v letech 1987 až 1997. Je to 9. největší přehrada v České republice. Takovou zajímavostí je, že se tady natáčel film Johanka z Arku, takže pokud jste tento film viděli, tak přehrada tam hraje kulisu. Já jsem ten film ani neviděl, to se teda přiznám. Jinak jsem se taky od tebe dozvěděl, že ta přehrada v nejhlubším bodě má hloubku 90 metrů, průměrnou hloubku 70 nebo kolik tam bylo? Jo, to sedí metrů. A celkově tahle přehrada zabírá 570 hektarů, takže je to celkem dost masivní přehrada, jak jsi říkal, 9. největší v České republice. Kolem přehrady se dá samozřejmě jet i na horských kolech, je to o trošičku logicky o trošičku kratší okruh, než my, když jedeme na silničním kole a po hlavních tazích. A věřím, že tady je spousta dalších možností výletu, jsou tady ty lomy nebo prostě ty lávové úkazy. Co dál ještě? Kromě Bruntálu my teď míříme kam? Jak jsi zmínil, my jedeme dneska silnici, ale pro horská kola je tady taky možnost trasy ještě blíž kolem přehrady. Hmm. Jsou tady krásné cyklostezky tady za náma, v těch kopcích, v lesích. A vede tady naučná stezka. To jsem viděl, tam vlastně po těch úkazech. A je tady i nějaká cyklotrasa číslo snad 61-21, co jsem tak zahlídl. Je tady toho spousta. Už jsem zmiňoval, když jsme se odbočovali, že je to všechno pěkně značené. Takže myslím si, že zabloudit asi nikdo nezabloudí. Tady ne, jo. Ok, tak co, pokračujeme? No, pojedeme dál. Pomaličku už se začíná stmívat a ochlazovat, takže ať to všechno stihneme. Využili jsme toho času tady, že jsme teď v tomto místě, protože teď zrovna je teploučko, jinak celou dobu nás provází vítr, takže teď kecáme tady hlavně, protože jindy kecat nešlo. Jo. Takže jedeme dál. Jdeme. Teď asi moc kecat nebudu, protože zase fouká. Dneska jsme na Štíru s komentováním na trati nebo na cestě, protože fakt hodně fouká a není o co stát. Co? Tak pojďme to zhrnout dnešní výlet, Lukine, povídej. No ty mi povídej, ty jsi byl pozvaný, já to trošku tady znám, jsem to tady projížděl na horském kole, takže pro mě to nebylo úplně překvapení, když jsem si užíval tu atmosféru tohohle podzimního počasí, krásné barvy. A to umocnilo, to jo. Co tvoje pocity, jak se ti líbí takovéhle výšky? Řeknu ti úplně super, já jsem se úplně žil do toho, kdybych tady třeba kdyby tady byl nějaký triatlon, moc by se mně to líbilo. Nevím, jestli se tady něco takového koná nebo nekoná, ale ten okruh kolem Slezské Harty, kolem celé přehrady, jak jsme jeli přes Bruntál a tady i přes ty dědinky, tak se mně moc líbil. Bylo to paráda, dá se tady, věřím, že letět velmi rychle. My jsme dneska sice nějak extra nejeli rychle, ani to nebylo účelem, navíc nám foukalo hodně. Ať už zprava, zleva, já mám pocit, že nám foukalo většinu jízdy. Ale moc jsem si to užil, já věřím, že tady nejsem naposledy, neříkám, že zase se vrátím sem, ale určitě velmi rád zase se podívám někde jinde, v Moravskoslezském kraji nebo vůbec na severní Moravě. Já už jsem vzpomínal třeba, že bychom mohli i Jeseníky, Dlouhé Stráně. A mě tak napadlo, že když ty tipy na výlet natáčíme a spousta lidí taky říká, že bychom mohli přijet tam nebo tam, tak klidně prosím dejte do komentů nějaký nápad, kde bychom se mohli podívat. A tak, jak já jsem přijel za Lukinem, přijal jsem jeho pozvání na tip na výlet, že natočíme spolu, tak proč nenatočit něco i s váma? Takže klidně do komentářů dejte něco, že dám říkat, hele, přijeďte za náma do Prahy, do Brna, do Českých Budějovic, kamkoliv. Neříkám, že tam hned za týden přijedeme, ale třeba do budoucna něco takového spácháme a přijedeme, když ne já, tak třeba Luky nebo někdo jiný. A mohlo by to být zajímavé. Co ty na to, Lukine? To mě teď tak napadlo? Zní to velmi dobře. Každá taková příležitost je vítána, takže nápady
našich diváků budou ideální inspiraci poznat místa, které zase my neznáme, a vy nám ukážete kousek svého kraje, své domoviny a vznikne o tom třeba další díl, takže takovéhle nápady jsou perfektní. Nebo takže prostě klidně pište nápady, co máme natočit a udělejte nám průvodce. Přesně tak. Takže fajn, závěr máme. Díky za sledování, dejte nám palec nahoru. Pokud se video líbilo, klidně pište do komentářů nejenom tip na výlet, ale i to, jestli ostatním do komentářů, co ještě tady v okolí by mohli navštívit, krom toho, co jsme jim ukázali. A my pojedeme domů a jdeme vymýšlet další tipy na výlet. Přesně tak. Mějte se. Čaute. Čau.